Vážení diváci, Inspirováno lidmi dále pokračuje a já jsem moc rád, že dneska přijal toto pozvání Filip Dřímalka ze společnosti DigiSkills. Filipe, já tě vítám. Dobrý den, díky moc za pozvání. Jinak jste si možná všimli, že i ten předchozí rozhovor byl dělaný na dálku, protože jsme vstoupili do takové druhé vlny koronakrize a proto podmínky nám znemožňují, abychom se setkali takhle napřímo face to face. Proto spojení využíváme Microsoft Teams. A já, Filipe, já dám slovo teďkom tobě. V tom mém pořadu já ty lidi moc jako kdyby neodprezentuji. Oni to udělají sami za sebe, protože já jsem si tě pozval do pořadu Inspirováno lidmi, já tě považuji jako inspirativního člověka. My dva osobně jsme se ještě nikdy nesetkali, když jsem nad tím přemýšlel, ale přesto všechno, jsme si vlastně vybudovali nějaký takový vzdálený virtuální vztah. Celou spoustu věcí jsme v posledních 5-6 měsících společně řešili a já dám teď prostor tobě, aby si se představil, ale hlavně, aby si trošičku popsal našim divákům tvoji cestu. Jak jsi se vlastně dopracoval k tomu, čemu se dneska věnuješ a co tě vlastně baví? My jsme se nepotkali fyzicky a to i přesto, že jsme vedle sebe byli na pódiu na konferenci, i když já jsem byl vzdáleně, ty jsi byl na místě. Ta moje cesta začala na vysoké škole. Já jsem původním vzděláním právník. Studoval se právnickou fakultu Masarykovy univerzity v Brně, ale už na škole jsem začal pracovat. Pracoval jsem v marketingu, potom v obchodu, potom v zákaznickém servise. A to, co bylo takovou linkou, která provázala všechna ta moje zaměstnání, bylo využívání technologií. Takže mě začalo fascinovat to, že ať už jsem dělal cokoliv, tak vždycky jsem k tomu používal nějaké nástroje, které mi v té práci pomáhaly. A postupně, když jsem po těch třech povoláních zjistil, že asi být zaměstnancem není nic pro mě, tak jsem začal poskytovat firmám marketingové služby, marketingové konzultace, ale čím dál víc to směřovalo k tomu, jaké aplikace budeme využívat, jaké online služby, a ten svět technologií mě uchvátil, takže tak postupně jsem se vlastně dostal k tomu, že jsem nezůstal u toho jednoho oboru, jako je marketing, HR nebo cokoliv jiného, ale u technologií, u jejich využívání a u toho, jak vlastně pomáhat firmám k tomu, aby technologie dokázali objevovat, zavádět, aby s nimi lidi dokázali pracovat. To je, se dá říct, že v průběhu času, tak jak jsi byl ovlivněn svým okolím, s tím, s kým jsi se jako kdyby setkal, tak to tě pořád někde posouvá dál, ale to hlavní, to stěžení, jsou vlastně ty technologie. Jsou technologie a lidé. Myslím si, že dneska už je to primárně o lidech, než o technologiích, takže to, že jsme byli v mnoha oblastech první na trhu, kdo začal používat nějakou aplikaci a dostali k firmám, které ji pak začaly používat, tak se změnilo trošku na to, že spíše pomáháme lidem a budovat jejich kompetence a podporovat to, aby lidé v organizaci dokázali s technologiemi pracovat. Takže řekl bych, že dneska už je to napůl technologie a napůl ta lidská stránka. Dobře, ale teď jsme vstoupili do nějakého nového normálu. Snažíme se do něj prostoupit. Ověřujeme si nějaké nové příběhy a scénáře práce, protože ta doba, která přišla, nás v mnoha ohledech byla nestandardní, protože nás donutila k tomu, aby jsme pracovali nejlépe z domu. Nebyli jsme přímo donuceni chodit do toho kancelářského prostoru. A to vyvolalo jako kdyby nějaké nové scénáře práce. A mě by zajímalo tvůj názor, jsme na to my jako lidi připraveni, prošli jsme si něčím a myslíš si, že jako teďkom na první dobrou už jako v tom můžeme pokračovat dál, a nebo nám tam chybí celá spousta nějakých dovedností, znalostí?
Já si dovolím nesouhlasit. Já jsem, když jsem přemýšlel nad tím tématem nový normál, které se line v té naší spolupráci a vůbec v mnoha firmách velice rezonuje, tak jsem si uvědomil, že podle mě žádný nový normál neexistuje. Protože to, co dnes zažíváme, je pro spoustu progresivních firem už starý normál. Práce na dálku, hybridní způsoby práce jsou pro inovativní moderní firmy normálem už několik let. Takže já si spíše myslím to, že ta většina, majorita firem, tak jak známe křivku inovací, tak spíše dobíhá ty firmy, které už podobně pracují poměrně dlouho. Druhá pak věc je, že když něco nazveme normálem, tak je to takové definitivní. Takže ta doba se strašně moc vyvíjí a je to o tom, že každý si objevuje ten svůj normál, který se ale v čase mění. Takže to je jenom na začátek, že tady budu takovým ďáblovým advokátem. Ale souhlasím s tebou v tom, že firmy, pro které to je nová věc, tak se musí učit. Ta jarní situace jenom akcelerovala to, na co jsme připravovali ty naše zákazníky několik let. Já jsem dokonce musel přepsat některé části té svojí knížky, která mi nedávno vyšla, protože v nich jsem právě přesvědčoval to, co je důležité pro práci na dálku, aby firmy umožnily svým lidem pracovat vzdáleně, aby spolupracovali v cloudovém prostředí. A najednou to bylo úplně normální. Takže ta akcelerace některých věcí byla enormní a teprve teď cítím, že se firmy začínají hledat v tom, jak nastavit ty jednotlivé parametry spolupráce na dálku. A je tam ještě jedna zajímavá rovina a ta je ta, že se mě někteří klienti ptají, dobře, tak ta situace někdy skončí a pak je možné, že se lidé vrátí do kanceláře. A na to já jim odpovídám, to je úplně jedno, protože i když se lidé vrátí do kanceláře, tak stejně chcete mít spolupráci v pořádku, stejně chcete pracovat v příjemném digitálním prostředí, kde budete pracovat efektivně, lidé nebudou frustrovaní. Takže ano, chybí dovednosti, ale nedívejme se na ty dovednosti optikou dneška, ale dívejme se na ně tak, že chceme, abychom pracovali v kvalitním digitálním prostředí, měli dobře nastavené digitální pracoviště a tomu bychom měli přizpůsobovat naše kompetence a dovednosti. A to já s tebou souhlasím, protože souhlasím s tím, že myslím si, že celá spousta firem, jako kdyby po té první vlně, se soustředila na to, jak jako kdyby vybudovat a připravit ty kancelářské prostory. Aby se tam ty lidi cítili bezpečně, ale vůbec nepřemýšlí nad tím, že vlastně každý z nás si prošel jako kdyby nějakým tím novým scénářem a tím scénářem vlastně bychom mohli pokračovat dál. Pojďme se spíše zamýšlet nad tím, jak ty technologie budeme moci implementovat do toho firemního prostředí, jaké z těch komunikačních platform využijeme, aby byly smysluplné, ale samozřejmě s tím souvisí ten lidský faktor, musíme na to být připraveni, musíme se s tím seznámit, musíme vytvořit nějakou prvotní adopci, aby to na první dobrou jakoby zafungovalo. Souhlasím. A kromě té prvotní adopce, které se primárně věnujeme v DigiSkills, tak je strašně důležité naučit lidi, aby byli schopni sami digitální spolupráci neustále vylepšovat. Protože on je to nikdy nekončící proces a je potřeba, aby se lidé na všech úrovních a tím myslím opravdu všechny úrovně, všichni zaměstnanci, střední management a nejvyšší management, naučili nejenom s těmi nástroji pracovat, ale pracovat se svými týmy tak, aby tu spolupráci neustále vylepšovali. Zejména na té rovině středního managementu cítím, že je obrovský prostor pro zlepšení, protože oni často, manažeři, dostanou nějakou změnu víceméně příkazem, firma přejde na práci na dálku nebo se zavádí nějaké technologické nástroje a pak jsou konfrontováni s tou realitou těch podřízených, kterým to třeba někdy nefunguje úplně 100%, někdy třeba to neumí používat, protože neproběhla adopce. Takže já cítím, že tam je prostor pro to, aby firmy investovali do vzdělávání nejenom těch tvrdých dovedností, jak používat některé nástroje, ale zejména těch měkkých. Jak pracovat se změnou, jak pracovat s lidmi, kteří nejsou technologiím naklonění, ale musí v nich pracovat. Jak pracovat s odporem lidí v organizaci. A to je naprosto klíčové pro to, aby se technologie opravdu využívaly a aby se využíval jejich plný potenciál nejenom pro dnešek, ale hlavně pro budoucnost. Mně se tam líbilo, jak se tam zmiňuješ, jako kdyby ta práce s tím týmem, jak vlastně ten tým
vést, jak ho rozvíjet, jako kdyby v tom novém pracovním scénáři. A teď se jako kdyby vrátím do toho, že jako z největší pravděpodobností tím novým normálem, omlouvám se za to slovíčko, bude vlastně jako kdyby nějaká forma hybridní komunikace a spolupráce. Část lidí bude jako kdyby v tom kancelářském prostoru, část lidí bude pracovat, a já možná ani nebudu říkat home office, protože spíš budou pracovat odkudkoliv. Ale teď jako jak, protože je to nějaká hybridita, někdo je v uvozovkách blízko i chemicky u toho lídra, který je v tom kancelářském prostoru, a pak tam mám lidi, kteří jsou prostě vzdálení. Jak to nás to ukočírovat? Pro každou organizaci ta cesta je trošku jiná, ale já osobně věřím tomu, že jsou nějaké metody a cesty, jak se tomu dá pomoci. Já jsem vytvořil a píšu o tom i v té mé knize metodiku, která se jmenuje Sport, která je to zkrátka, je to takových 5 kroků, jak každý tým může efektivně zavést a vylepšovat používání nějakého nástroje. Jsou i další metody, které se dají použít. A kdybych je měl zkrátit, tak je to primárně o nastavování týmových dohod, retrospektivě toho, jak ta spolupráce dnes funguje, a neustálém zlepšování. Já se často setkávám s tím, že se firmy o tom tématu moc nebaví, nebo týmy se nebaví, spíše tam koluje taková ta šuškanda v kuchyňkách, teď musíme dělat to, ale málo kdy ten tým si sedne a povídá si o tom, co nám na té spolupráci vadí, co nám na té spolupráci funguje, jak bychom ji mohli vylepšit, jaké si nastavíme týmové dohody a pravidla. To je naprosto klíčové a je to věc, která by měla být součástí operačního rytmu každého týmu, ale neděje se tak. Takže jedno z těch doporučení je, pravidelně se bavte o tom, co vám na spolupráci v digitálním nebo v hybridním prostředí funguje, co naopak lidem brání, a snažte se to neustále vylepšovat. Je to primárně o vás, o vašem způsobu práce, a nikoli o tom samotném nástroji. A tím, že se zabýváš jako kdyby těmi různými aplikacemi, nástroji, technologiemi, jenom se zeptám, ale já si myslím, že tu odpověď asi znám. Jo? Je něco to nejlepšího z těch technologií, z těch komunikačních nástrojů, co by si co vás doporučil? A nebo prostě to takhle nelze se na to podívat? To je hodně citlivá otázka. To je citlivá otázka a já bych, nebudu tady mluvit o jablku a hruškách, a příznivci asi tuší, o čem mluvím, ale jsou dva přístupy, respektive dva pohledy na tu věc. Jeden ten pohled je, když pracujete v organizaci, kde máte jasně dané nástroje, které máte využívat. Tam zkrátka nejde uhnout a neměli byste uhnout. Takže je to často o tom naučit se s nimi pracovat tak nejlépe, jak mohu. No, typicky ve větších organizacích, korporacích. Pak jsou menší firmy, kde ta pravidla jsou volnější, takže někdo si používá jednu aplikaci na volání, někdo používá něco jiného. A zase je to spíše o nějakých dohodách. To, co je za mě zásadnější, není ani o tom nástroji, ale je to spíš o rovnováze toho, jaké způsoby spolupráce používáme. Protože často se mě ptají firmy, jaký je nejlepší nástroj na videohovory. A já si myslím, že ve skutečnosti jsou všechny hodně podobné. To, co je ale klíčové, je zamyslet se, jaké je ideální rovnováha mezi videohovory, mezi tím, že ta komunikace probíhá někde jinde asynchronně. No, takže ty otázky jsou možná, teď jsem neodpověděl, ale spíše si myslím, že bychom se měli zaměřit na to, jaké způsoby komunikace a sdílení informací používáme, a teprve potom přemýšlet o těch nástrojích. A druhá věc pak je, že lidé neumí používat nástroje, které mají k dispozici. My děláme takový audit digitálních dovedností a využívání technologií, DigiSkills Assessment. Máme tam už přes 5000 lidí, kteří vyplnili ten poměrně dlouhý dotazník, a zjišťujeme, že opravdu ta úroveň znalostí je poměrně tristní. Takže primárně, i když třeba nejste spokojeni s vaším nástrojem, tak možná ten cíl by měl být naučit se v něm opravdu dobře pracovat, a teprve potom, když nejste spokojeni, tak hledat nějaký další. Souhlasíš s následujícím? Ono se říká, že před koronakrizí si hodně zaměstnanců vlastně obecně si stěžují na to, že když přichází do těch kancelářských prostor, které jsou většinou designovány, že jsou to nějaké open office kanceláře, že se tam necítí moc komfortně, protože je tam stále někdo něčím vyrušuje.
Říkám si, že možná tím, že přišla koronakrize a byli jsme donuceni pracovat z home office, tak se tam vlastně objevila jako kdyby taková alternativa, že ve své podstatě najednou jsem dostal tu příležitost soustředit se, přemýšlet nad něčím. Což je v tom kancelářském prostoru jako kdyby pro někoho je to OK, pro někoho ne, zase ono to souvisí možná s tím, někdo je více introvert, někdo extrovert, má to další nějaké konsekvence a souvislosti. Ale co si myslíš tady o tomhle s tom? Že možná tím, že se teď jako kdyby rozdělí ty pracovní místa, ty lokace, že si vlastně já jako Jirka budu moci v tom pracovním týdnu, ale budu muset nad tím přemýšlet trošku jinak, když si ho vlastně představím a řeknu si, hele, v pondělí a v úterý budu prostě v kanceláři, protože potřebuji s těmi lidmi spolupracovat, potřebuji mít ten tým, aby jsme přemýšleli nad tím novým nápadem a pak si vyberu v tom daném týdnu nějaký den, kde prostě si už předem připravím myšlenkovitě, že se opravdu budu na tu práci soustředit, budu mít klid a budu třeba zpracovat home office nebo třeba z nějakého jiného prostoru, kde prostě budu mít prostor na to soustředění. Ano. já nevím, jestli tam byla otázka nějaká v tom, ale obecně to dává více možností samotným lidem. Což přináší i jistou potřebu změny leadershipu, změny způsobu managementu, řízení lidí. Já musím dát lidem důvěru. Typický pohled, jaký je typický pohled na home office v mnoha tradičních firmách? Je to home office rovná se volno, home office rovná se nižší produktivita. Jsou průzkumy, které říkají, že lidem klesá produktivita, když pracují z domu nebo z kavárny. Některé průzkumy říkají opak. A já myslím, že to je velice individuální, ale je to právě o tom dát lidem možnost. Dát lidem možnost, pokud pracují na nějakém projektu a sami cítí, že budou efektivnější doma, tak ať jsou doma. Daleko více se zaměřit na řízení cílů, výsledků, než na to, aby nutili lidi sedět v práci. A já už dlouhodobě, a nejenom proto, nejenom z toho důvodu, že pracuji v konzultingu, ale dlouhodobě zastávám názor, že pracovat za hodinovku je trest za vysokou produktivitu. Takže pokud já chci od lidí nějakou práci, tak by mi teoreticky mělo být jedno, jestli pracují 30 nebo 50 hodin. A opravdu nechat to na těch lidech umožnit a možná, co mě teď napadá, tak nedělat ty závěry od stolu, ale spíše experimentovat, protože jsou oddělení, kde ta práce je spíše kreativní, kde potřebujete čas na přemýšlení, neděláte ty věci jenom přes den, napadají vás i večer, pak jsou oddělení, která třeba ty věci nemohou řešit a jsou spíše procesní. A já myslím, že zase není to o tom říct jednoznačně, povolte to, utáhněte to, ale spíše do každé organizace zavést proces, aby ta firma byla schopná experimentovat, učit se a zjistit, jaká ta cesta je pro ní ta nejvhodnější. Filipe, já se ještě vrátím k tobě, jako k Filipovi, protože ty nejenže jako se věnuješ těm technologiím, ale samozřejmě inspiruješ i ostatní. A inspirace znamená, že samozřejmě teďkom i díky tomu, že ať jsme teda na dálku, ale zaznamenáváme vlastně nějaký příběh, tak ty se o ty příběhy se snažíš jako kdyby podělit i na různých konferencích. Ale v době pandemie a vlastně teď přichází z největší pravděpodobnosti další nějaká vlna. Jak ty vlastně prožíváš tady tohle? Cítíš v tom, že jako bylo všechno pozastaveno a nikde jsi se nedostal? Nebo objevují se nějaké nové alternativy, jak vlastně ty příběhy, to nové poselství sdělit a inspirovat i nadále? Já jsem poslední konferenci, kde jsem přednášel, tak jsem byl 20. února. Takže moje duše trochu trpí, protože mám rád konference a život na nich a během konferencí a po konferencích a mám spoustu přátel a i pracovních vztahů, které jsem navázal na konferencích. Takže chybí mi to nebudu zastírat, ale my tím, že v DigiSkills děláme primárně online vzdělávání, tak jsme byli velice rychle schopní. Víceméně jsme jenom pokračovali v tom, co děláme, jenom více intenzivně.
Trošku komplikovanější je to, když dělám workshopy, když se dělá celodenní workshop, je to trošku náročnější pro to publikum, takže spíše hledáme nové cesty, jak aktivovat, jak více zapojit lidi, i když třeba studují vzdáleně. Ale použil jsem starou metodu, a na které jsem pracoval rok a půl, takže se mi i díky možná tomu volnu podařilo dokončit tady tu knihu, kde právě veškerou tu inspiraci, kterou ukazují na konferencích, tak jsem do ní vtělil, takže tam čtenáři najdou skoro všechno moje know-how z oblasti digitalizace, spolupráce, inovací, takže tím se snažím předat tu inspiraci dál. Ale nebudu zastírat, že mi to chybí. Na druhou stranu to spoustu firem přinutilo novými formáty vzdělávání se zabývat, takže děláme spoustu webinářů, děláme spoustu dalších aktivit a myslím si, že se to daří částečně nahradit, ale samozřejmě, když budu úplně upřímný, tak after party na konferencích asi virtuální svět nenahradí. OK. Přesto všechno, ty jsi byl součástí jedné z našich nějakých konferencí, která byla věnovaná budoucnosti spolupráce, a tam vlastně byl takový hybridní mod, podobně jako se tady bavíme o tom biznisu, že část lidí pracuje v kanclu, část lidí odkudkoliv, tak vlastně i ten event byl nadizajnovaný tak, že část lidí vlastně byla současně s námi v tom konferenčním prostoru a část lidí vlastně byla vzdálena. Koukali na nás prostě z těch svých notebooků, z těch personálních zařízení. Jak co vás vnímáš tady tohle? Myslíš si, že co vás i v tomhle tom je nějaká jako kdyby budoucnost? Jak jako kdyby šířit to poselství a ty příběhy? 100% a nejenom v tom. Je to nová biznisová příležitost. Dnes, když organizátor konference dělá konferenci, nebo dřív, když dělal, tak prodal nějaké lístky. V budoucnu to bude tak, že prodá nějaké lístky, nebo zlevněné lístky čistě na záznam, nebo čistě na nějaký živý stream. Pro spoustu konzultantů firm poskytujících služby je to skvělá příležitost, jak digitalizovat ty svoje aktivity, jak je škálovat. Já to řeknu na příkladu těch našich partnerů, kteří jsou hodně, jsou to vzdělávací firmy, konzultační firmy, IT firmy. A my jsme měli obrovské problémy je dříve nalákat, aby investovali svůj čas a připravili nějaké online vzdělávání nebo nějaké streamování těch svých přednášek. Najednou přišlo jaro a oni se začali sami hlásit. A já v tom vidím obrovskou příležitost. A nejenom v té oblasti vzdělávání, ale i třeba v oblasti služeb servisu s jednou energetickou firmou, kde jsem nedávno mluvil, a ta streamuje záznamy nebo respektive přenáší jednání u různých servisních organizací, kde jsou různé zásobníky plynu, a dneska to dělá tak, že tam vlastně chodí a přes tým si to přenášejí, ale lidé tam nemusí jezdit. Takže já se na to dívám jako na příležitost a myslím si, že každá firma by měla v dnešní době popřemýšlet nejenom, jak využít technologie pro interní efektivitu, ale naopak, jak vytvořit nové digitální produkty a služby, protože pro obrovské množství lidí se díky jaru tyto věci staly tím normálem, o kterém si mluvil. Takže za mě určitě je to budoucnost a každá firma by se měla zamyslet nad tím, jak to využije. Filipe, a máš nějaké doporučení, co máš nějaké tři tipy a triky, jakým způsobem by ta firma vlastně měla správně využít, implementovat, adaptovat ty technologie? Existuje něco takového? Dobrá otázka. Kdybych se stal teď ředitelem nějaké firmy, tak asi první tři věci, které bych udělal, anebo šéfem nějakého týmu, nebo vůbec, kdybych pracoval v nějaké organizaci a chtěl bych, aby více využil příležitosti, které technologie nabízejí, tak bych asi primárně investoval do vzdělání a adopce těch nástrojů, které už ve firmě používáme, aby se s nimi lidé naučili pracovat, aby tu práci zefektivnili díky nim. Takže ať už je to školení, sdílení, podíval bych se, kdo to využívá dobře, nechal bych ostatní, ať se podívají, ať se sdílí v rámci organizace, takže je spousta cest, jak tu adopci a vzdělání udělat. Promiň, já ti tam teďka jenom skočím. Znamená to teda třeba hledat v té firmě takové ty ambasadory, nějaký světlonoše, kteří jako
Přesně tak. My dnes práce s ambasadory je jednou z klíčových aktivit, které děláme v každé firmě, protože oni jsou ti, kteří pak jsou těmi parťáky v těch jednotlivých oddělení a pomáhají převádět tu práci do nové podoby a stejně tak pomáhají lidem, kteří třeba k technologiím mají trošku dál a učí je, tráví s nimi ten čas. Takže práce s ambasadory určitě je naprosto klíčová ve vzdělávání technologií. Takže to je jedna věc. Druhá věc, určitě bych se podíval, dal bych dohromady nějakou akční skupinku lidí, aby dala dohromady příležitosti pro digitalizaci, podívat se, pokud ještě nemám digitální produkty a služby, tak se podívat na to, kam by ta firma se mohla, kam by mohla směřovat, aby byla připravena lépe na budoucnost. Takže nové produkty a nové služby, začít na nich dělat v malém, mimo tu stávající firmu, mimo stávající procesy. A pak třetí, snažil bych se lidi motivovat k tomu, aby zkoušeli věci, aby experimentovali, aby si hráli. Přece jenom jsou to technologie, měli bychom si umět hrát. Není to o tom, že bychom všechno měli brát extrémně vážně a když náhodou vyzkoušíme nějakou aplikaci a nefunguje, tak z toho uděláme nějakou tragédii. Takže nechal bych lidem prostor a nechal bych na každém oddělení, ať si identifikuje nějaké nástroje, aplikace, které jim dokážou pomoct, aniž bychom to my interně vyvíjeli, protože na světě je tolik aplikací, že opravdu je to spíše o tom dát lidem prostor k tomu, aby sami mohli tu svoji práci zlepšovat. Filipe, já jsem si teď pro tebe připravil pár takových peprných otázek na tělo. Sami dobře víme, že ty otázky neznáš, takže bude to jako, můžeš odpovědět, ano, ne, můžeš klidně tu odpověď i rozvinout, je to jenom a jenom na tobě. První otázka, to je oblíbené jídlo. Pad thai. Druhá otázka, tvůj oblíbený sport. Lyžování. Tvoje oblíbená značka auta? Audi. Proč Audi? Protože je to nejlepší auto. A rád jezdím. A zachránilo mě xkrát a jezdí skvěle, takže Audi a mají hezký slogan Náskok díky technice, takže to tak hezky navazuje na to, co dělám. OK. Co máš v kapse? Telefon. Mě se můžeš podívat. Máš tam telefon, dobře. Nemám tam telefon, nemám tam nic, ale no nic. Už jenom telefon, nic jiného. A když tak klíček od auta. Telefon, je to pro tebe ten nástroj, bez kterého by si nedovedl žít? Dovedeš si to představit, že by ten mobil neexistoval? Asi dokážu, ale bylo by to takový smutný život. Těžký, že? Tvůj oblíbený film? Interstellar. Já mám taky oblíbený. Máš nějaký sen? Osobní sen? Spoustu. Tak řekni nám aspoň jeden z nich. A nebo jestli nechceš, nemusíš. Tak ten můj sen je, že budeme všichni žít v pravdě a v lásce a to, co jsem dřív vnímal, že žijeme ve skvělé době, tak trošku začínám cítit, že se to možná někdy kazí, když sleduju hodně média, takže spíš doufám, že obecně situace ve společnosti se zlepší, budeme na sebe hodnější, nebude ten svět takový polarizovaný a bude se nám a našim dětem dobře žít. Máš sourozence? Ano, bratra. Mhm. Mám bratra staršího, který ale žije v Jižní Americe a žije nezápadním způsobem života, takže i když je o 5 let starší, tak si lidé myslí, že je mladší než já. Ohodnoť své profesní schopnosti od jedničky do desítky. Desítka je prosím tě to jako to nejlepší, jako že to má jako tu váhu, že jo? Takže 10 je prostě... No, otázka je, co jsou to profesní schopnosti. Já bych samozřejmě řekl 10, ale ne, je pořád se součit. Takže řekl bych, když budu úplně upřímný, tak 8 až 9.
Ale samozřejmě záleží jak jaké, takže řekl bych, že obecně ty služby, které nabízím, tak jsou, tak lidé hodnotí opravdu kvalitně, takže 8 až 9. A teď mám podobnou otázku. Ohodnoť své organizační dovednosti od jedničky do desítky. No, to byste se asi museli zeptat mých kolegů. Organizační dovednosti. No, zorganizovat já dokážu spoustu věcí, takže já si myslím, že asi 8. 7-8. OK. 7-8. A poslední otázka. Na jaký úspěch jsi nejvíce pyšný? Včera večer mi přišla zpráva na LinkedIn od jednoho pána ze Slovenska, který psal, že četl tu knihu a řadí na druhé místo hned po Bibli, což asi už nikdy nic v životě nepřekoná, žádná jiná reference. Ale vážně je to asi to, že se na mě obrací opravdu velmi zajímavé firmy a strašně zajímaví lidé, se kterými mám možnost spolupracovat. Takže to beru jako životní úspěch, že mám možnost spolupracovat a učit se od naprosto úžasných podnikatelů, skvělých mentorů a velice úspěšných lidí. To beru jako asi opravdu ten top úspěch. A já se domnívám, že oni se inspirují tebou. Já doufám. Musí to být obou strany, jinak by to nefungovalo. To byla poslední otázka. Tou další části toho rozhovoru je, vždycky žádáme každého pozvaného hosta do Inspirováno lidmi, aby nám ukázal, nebo nám případně něco řekl k nějaké knize, která tě nějakým způsobem něčím inspirovala. Máš nějakou takovou knihu? Kromě té, kterou jsi napsal? Ne, tak ono je to pořád relativně nová věc, takže já tomu musím dělat reklamu a doufám, že se diváci a posluchači nezlobí, ale já myslím, že všechno, co vydává Jan Melville Publishing, tak stojí za to. A možná dvě knihy, které nevydal Melville a které mě strašně moc bavily, tak jsou 7 návyků vysoce efektivních lidí, což je kniha, která absolutně neodpovídá tomu názvu, protože není to ani tak o efektivitě, jako opravdu o přístupu k životu a k biznisu a k lidem. A potom cokoliv napíše Richard Branson, což je člověk, který mě neuvěřitelně inspiruje, který ten biznis bere jako zábavu, jako věc, která by nás měla bavit, nebere se vůbec vážně a celá ta jeho životní cesta byla extrémně zajímavá, včetně pobytu ve vězení a večírku na různých místech světa. Takže to jsou knížky, které doporučuji, a jinak samozřejmě všechno z Jan Melville Publishing. Já se ale vrátím i k té tvojí knize. Přiznám se, že jsem teďkom asi v první třetině a musím teda uznat, že to je hodně inspirativní. A teď nedělám jako kdyby nějakou reklamu. Je to můj osobní názor, názor Jirky. A jsem sám zvědav, co se dočtu v těch dalších dvou třetinách, protože vyvolává to ve mně neustále jako kdyby zájem ptát se sám sebe, ale vlastně pokládat otázky i svému nejbližšímu okolí. To mě alespoň vede po tom, co si jako kdyby postupně čtu a co se dozvídám v té knize. Jo. Super, já jsem rád, já jsem, když se teďka zpětně beru, tak je pravda, že ta kniha je hodně napsaná široce, to znamená, je opravdu jako poměrně tlustá, ale hodně lidí říká, že je právě inspiruje, že mají chuť pak dělat něco jinak. A druhá věc pak je, že je vnímám jako modulární. To znamená, že není to taková ta typická kniha, kterou by člověk musel přečíst od A do Z, protože je jasné, že ta poslední část je hodně o technologiích, které nemusí mnoho lidí bavit, ale to, co mi lidé píšou, je, že právě když třeba chtějí nastavit digitální spolupráci, tak jdou do té části organizace, když třeba chtějí přesvědčit svoje vedení, tak jdou do jiné části, když se chtějí inspirovat pro inovace, tak jdou do části o inovacích. Takže hodně lidí mi píše, že vlastně skáče v té knize a já jsem rád, hlavně za to, když lidé píšou, že to pomohlo něčemu, když se právě inspirovali a pomohlo jim to se rozhodnout něco udělat, protože upřímně všichni víme,
že technologie jsou důležité, že nám můžou strašně pomoct, ale často jsme vězni v tom našem, v té operativě, v té každodenní činnosti, kterou se zabýváme, i v těch našich návících. Takže pokud ta kniha pomůže tomu, že někdo díky ní vstane a řekne tak a pojďme tedy něco udělat jinak, nebo pojďme se ptát nějaké zajímavé otázky, tak jsem strašně moc rád. Když třeba si psal tu knížku, máš nějaké své oblíbené místo, kde rád trávíš čas a něčím tě to místo nabíjí? Já jsem tu knihu psal rok a půl. Půl roku jsem psal, půl roku jsem editoval a pak půl roku jsem zkracoval a dolaďoval. Takže jsem těch míst vystřídal celou řadu. Začal jsem psát v Thajsku, pak jsem psal částečně v Brně, přes léto jsem psal na chatě, nebo v Zálomoucí, potom jsem hodně editoval v Americe a dopisoval jsem to doma. Takže těch míst jsem vystřídal strašně moc a každé to místo mělo něco do sebe a líbilo se mi, že jsem právě mohl během toho i pracovat, takže jsem třeba dopoledne psal, odpoledne jsem měl pár hovorů, ať už jsem byl v časové zóně před nebo za námi a je to právě ta výhoda, kterou technologie přinášejí, kterou já osobně mám rád a to je ta volnost. To znamená, že i ta korona trošku tomu pomohla. Já jsem dřív musel hodně přesvědčovat naše klienty korporátní, abychom si dali videohovor. Já sídlím v Brně, jezdím do Prahy a opravdu, já jsem, řekl bych, 60% schůzek jsem vůbec nemusel absolvovat, protože jsme to mohli dělat videohovorem, ale ti lidé nebyli zvyklí. A mě to dalo ještě více volnosti v tom, že i když dělám stop korporátními klienty nebo mezinárodní projekty, kde už je to normální delší dobu, tak to můžu dělat odkudkoliv. Takže já pracuji kdekoliv a už se těším, až napadne sníh a budu pracovat z hor. A teď aktuálně jsi v Brně a my jsme v Praze. Je tomu tak? No teď aktuálně jsem taky v Praze, protože jsem měl cestu, a takže jsem taky v Praze, ale je to vlastně úplně jedno. Tak jsme možná někde hodně poblíž, ale... to je otázka, kde vlastně jsme, jestli možná tady přes ulici se spolu bavíme. No a když jsi takhle zakrově popsal, když jsi dával dohromady tu svoji knížku na různých místech, tak jestli se zmínil, že se setkáváš s celou spoustu lidí, je nějaký člověk, nějaká osobnost, třeba i z historie, která tě taky v tom tvém životě něčím inspirovala? Zkus se podělit a inspirovat i naše diváky, aby si třeba oni něco přečetli? Určitě, těch lidí je hodně, ale jeden z nejinspirativnějších je určitě Seth Godin, bloger, spisovatel, píše blog každý den. Takže každý den vám přijde do mailu blog post, někdy je to jenom věta, někdy je to jenom otázka, někdy je to krátké zamyšlení, a je to opravdu ta nejlepší inspirace každý den. Takže za mě určitě Seth Godin, případně jeho knížky, jeho přednášky, to je ta osoba, a pak je to Tim Ferriss, autor 4-hodinového pracovního týdne, který mě inspiroval neuvěřitelně a kde jsem tu knížku začal číst několikrát, protože vždycky se mi zdá moc americká, ale jakmile jsem přeskočil ty prvních pár kapitol, tak jsem si tam zapsal asi 1000 věcí a ta knížka byla podtrhaná všude. Takže určitě Seth Godin a Tim Ferriss. A já mám na tebe ještě jednu speciální otázku, protože tím, že vlastně se věnuješ těm technologiím, tak mě možná zajímalo, nebo i diváky, třeba nějaký tip na nějaký podcast, klidně třeba zahraniční, který posloucháš rád. Tak, A nebo může být i český. Tak doporučuji svůj podcast. No to je jasný. To je hrozný. Já nechci, aby to vypadalo jako nějaká reklama, ale bavím se o technologiích v podcastu, který se jmenuje Hotcast, takže ten je zajímavý. Pak určitě pro pokud vás zajímavý data, tak Datacast. Dan Tržil a jeho Na vlně podnikání, to mě baví hodně. A potom poslouchám i třeba zpravodajské Vinohradskou 12 rozhovory Lucie Výborné, které jsou opravdu z různých oborů, ale tady čistě technologický podcast, jsou tady a jsou až třeba hodně technologického programování a myslím si, že
právě ten datacast nebo to navrhnutí podnikání, že i tam se častokrát mluví o technologiích. Ale obecně doporučuji lidem, aby si podcasty udělali sami i z nepodcastu. Takže dnes, pokud vidíte něco na YouTube, tak si to můžete pustit a jenom jako pozadí. Můžete si to pustit v autě, kdekoliv a jenom se na to nedívat. Takže i třeba tento rozhovor nebo další si puste a možná se inspirujte i tím, že si vlastně ten podcast udělejte z jiných formátů. Díky, Filipe. Filipe, blížíme se úplně do samotného závěru a na samotném závěru vždycky máme soutěžní otázku. Máš připravenou soutěžní otázku pro naše diváky? Tak mám. Mám a já jsem nejdřív chtěl takovou vtipnou, ale to by spíš byla jako varianta. Možná znáte takový ten vtip, kdo vedl digitální transformaci ve vaší firmě, jestli je to CEO, šéf IT, šéf HR nebo COVID, ale to by asi každý věděl. Ale protože jsme spustili v létě program otevřený pro digitální ambasadory Microsoft 365, teďka už je druhý běh, protože to byl strašně úspěšný ten první, tak nabízím jako odměnu účast tady v tomto programu v hodnotě 12 900 korun. A ta otázka je, proč byste vy chtěli se stát ambasadorem digitální produktivity a ovládnout aplikace Microsoft 365? Buďte kreativní, napište do komentářů zřejmě a toho, koho vylosujeme nebo vybereme jako nejkreativnější odpověď, nejzajímavější, tak toho zařadíme do programu. Pokud tam budou i další zajímavé odpovědi, tak dostanete jako takový dárek tu moji knížku. Takže těším se moc na to, na vaše odpovědi a případně i na setkání v rámci toho programu, kde také mám nějaké svoje vstupy. Třeba z fyzického nebo i toho vzdáleného? Nejprve vzdáleného a třeba někdy i fyzického. Filipe, já ti moc děkuji, že jsi nám věnoval ten čas, protože vím, že jsi hodně časově vytížený. Vám divákům taky děkuji, že jste se na nás koukali. Koukejte se dál, protože pro vás připravujeme další inspirativní videa pro videopodcast inspirovanolidmi.cz. Filipe, díky, měj se hezky. Já děkuju za pozvání a díky za zajímavé otázky. Bylo to rozhodně lehce netradiční, to mám rád. Takže díky moc. Měj se, ahoj.